vlastně kroutili supy svými supy? A mám ten diktát, ne? Doufám, že to mě nic nemáš. Mám! Jo!
Ty jsi to světlo, to lidi. Máš to lidi. Dejme se malé duště. Našel tu ohlednou sílu, co postavit těm diktátorům. Já si myslím, že lidi máme. Co? Není tam se pokadění se nemluví. Malý člověk, naše zůtočí. Ale chcípne. Ale musíš chcípnout jako malý člověk, který se stal velký. Dobrý, tak pojďte. Tak to je jenom řekni. Počkej, řekni mu to, mám pustit doktora. No. Ale řekni, až chcípne. Mám pustit doktora. Malinko změníme text. Ty si řekl, přidáme ti větičku. Ať chcípne za scénou, by si a ty chcípni tam. To neuvidíme, protože já nepřijde. Tak, no. Počkej. Počkej, ale čekáš jako nadše. No buď tam. Já jsem si kopal hrabku. No to ještě nevíš, buď tam. A čekej na tu, jako, hledej v sobě tu sílu, jo? Tak pojď. No, tak tady to není, ať chcípne daleko za scénou. Ty řekni, mám z Paříže přijet doktor. Jo. A on ti řekne, ať si v Paříži chcípne. A ty v Paříži chcípne. Se mi teda vedezme to stihnout. Ty máš v Paříže, ty vole. Tak je. Toto je. Moment. Bonjour, jsem mrtvý, bonjour. Jsem tady zpátky, já jsem si nic stopal. Ale víš, tak ale tohle nám, to, to teďka nedělej, ne? Tak snad nám jde o dobrou věc, víš, jako... Vale, vale! Ivan, co jsi včera? Mě to taky, Ivane, čerpá. Ne, tak pojďme ještě. Tady tohle to je bezvadný, tohle to ten začátek. No. Ty mu z Paříže zavoláš. Jež prosím tě za ním a zavoláš... Už jsem věděl, že to klopane, takhle, děkuju ti. Pojďte, no, jdeme. Ha. Víš, co bude nejlepší? Ty je v tý Paříži oba potkáš. Jež a ukaž mi. No, to jako vypadá to dobrý, ale jenom zkusíme, jestli to funguje. No, dobře, no. Že ještě... A nemůžu mít takhle třeba ruku, ale ne. No, za ne, to, už jsme bez ruky. Zkusíme no, to, no, no. Tak jdem. To je kokot, ty. Strašně to bylo hovorné. Ty musíš rozumět, jak se to
jako ten něco? Já jsem na to, jak jsem si řekl, že bude. Na výboru, jestli jsi udělal hudbu k té inscenaci, je to dost pozdě.